tam říkal, že byste vyměnil pana Lipavského, pirátského ministra zahraničí, Zbyňka Stanjuru z ODS, ministra financí Josefa Síkelu, Víta Rakušana, Annu Hubáčkovou a Helenu Langšádlovou. Ano, tak pan Lipavský, ten má opravdu nízké vzdělání a proto by ho měl nahradit Adam Kajumi. Za pana Stanjuru, ten má nízké ekonomické vzdělání, toho by mohl nahradit Květák. Za pana Síkelu by mohl nastoupit Profiman, za Víta Rakušana pan Martin Konečný a za paní Langšádlovou bych dosadil, Bůh mi odpusť, Šopaholik Adel. Všichni zmiňovaní lidé mají kompetence k tomu, aby mohli vést tuto zemi. Toť můj názor.